V centru Zlína na náměstí Míru se v neděli sešly tisíce lidí a přímo na radnici se slétli čtyři andělé, kteří se postarali o to, aby i ve Zlíně začal advent. A to jak jinak než rozsvícením vánočního stromu. Tento krásný akt, který přilákal hlavně rodiče s dětmi, byl součástí adventního jarmarku, který začal už o den dříve. Jsme tím zahájili vlastně ty naše standardní adventní trhy. Jsme na to strašně rádi, že opravdu můžeme jít v letošním roce v tom standardním režimu a věřím tomu, že to lidé užijou, a což teďka už vidíme, už včera, hned na ten první den, došlo spoustu lidí a dneska budeme svěcovat vánoční stromeček, tak si to spousta lidí určitě chce užít, protože dva roky vlastně takto akce nebyla, takže teďka o to víc lidí je natěšených na to, že společně rozsvítíme vánoční stromek ve Zlíně. Rozsvícení vánočního stromu rozzářilo oči zejména dětem. A dospělí ti se jen usmívali, ať už měli v ruce punč, svařák nebo jinou dobrotu, které i bez sněhové nadílky advent připomínají. Zhruba za týden se můžeme těšit zase, že dobudou další stánky, vlastně desítky stánků řemeslných výrobků a dalších takovýchto souvisejících věcí s Vánocemi a možných nákupů dárků, takže za chvíli po tom prvním týdnu se to rozjede v té plné kráse a každý tady najde to, co bude chtít. Hned po rozsvícení vánočního stromu následoval koncert Jaroslava Uhlíře kapelou.